Čau, já vás vítám u dalších motorových vylomenin. Nebál bych se říct, že asi už u posledního dílu tady s Felicí, kdy já se s tím autem vydám na už dlouho plánovanou velkou cestu. Velká cesta je road trip, který jsem si naplánoval už někdy loni na jaře. A myšlenka byla, že bych chtěl dojet až na sever Polska, vlastně jak je Gdaňsk a Gdyňa. A mě to fascinovalo už od malinka, protože já si pamatuju, jak jsem jezdil jako malý někam na trhy s rodinou a tak, většinou to bylo někde tady do chalupek, poblíž Ostravy. A mě fascinovalo, že Polsko má moře prostě, jako mi to přišlo úplně neuvěřitelné a nikdy jsem tam nebyl, nikdy jsem neměl důvod tam jet, tak jsem si říkal, proč bych tam nejel zrovna teď a proč ne zrovna tímhle autem, ať je to nějak dobrodružnější. No a asi týden předtím, než jsem se fakt definitivně rozhodl tam vyrazit, tak jsem zjistil, že někdo už s tím nápadem přišel dávno přede mnou, že existuje nějaká expedice Scrap, se to jmenuje. A je to vlastně parta lidí, co jezdí s auty do 3000 korun, buď kolem Česka, nebo teď poslední ta expedice byla na ten sever Polska. Tak to mi trochu připomnělo, jestli znáte South Park, kde tam vlastně cokoliv, co člověka napadne, tak už bylo v Simpsonech, tak mám pocit, to tak i v životě funguje, že cokoliv, co člověka napadne, tak už někdo před ním udělal, ale nevadí, já tam stejně pojedu. A než se tam vydám, tak zbývá tady v Ostravě vyřešit ještě jeden malý dluh a to je odeslat můj první fanouškovský dopis, protože jeden můj odběratel nebo sledující skutečně měl zájem o ty samolepky HP Sporting, jak jsem to tak žertovně říkal v tom videu. Já jsem člověk, který drží slovo, takže mu to takhle hezky pošlu, jenom musím sehnat na to poštovní známku na ten dopis těma samolepkama. No a potom se vydám na nádraží, protože já jsem původně myslel, že tady pojedu sám na tu mini expedici a nakonec se ke mně přidá jeden můj kamarád z Brna, takže jmenuje se Tomáš a ten přijede za nějakých 20 minut tady v Ostravě na Svinov, tak ho vyzvednu a potom zamíříme směr Polsko. Zde už je na hodinku přesný kamarád Tomáš. Čau Tome. Nazdar. Tak fajn, dovolte mi, abych vám na mapě ukázal, jaký je přibližný plán cesty. Ale nejdřív rychlá rekapitulace. Nacházíme se v Ostravě. Jsem tady já, Tomáš a Felicie. Náš úkol je vcelku jasný. Musíme vzít Felicii a přesunout jí z Ostravy až na sever do Gdaňsku. Tady ta trasa měří nějakých 600 km. S běžným autem byste ji mohli ujet za jedno svižné odpoledne. Nicméně my s Felicí a s Tomášem nikam nepospícháme a proto nám trasa trvala asi 2 dny. Další věc, kterou je třeba poznamenat, že dneska je 7. března. Do Polska touhle dobou jezdí jenom kamiony a ukrajinští uprchlíci a je to nejspíš proto, že je tam docela zima. Tady první zastávku, zastali jsme ve městě Čestochova. Tady nás zaujalo, kousek od místa jsme zaparkovali, tak je tu nějaká restaurace, lomeno kino, nebo kdo ví, co to může být, český film se to jmenuje. Tak jste tam zkusit nakouknout, ne? Jestli tam mají české filmy, mají tady kozla českého. Můžu se podívat. Poté, co jsme si v Čestochově dali oběd, jsme vyrazili po dálnici dál na sever, směr na Lodž. Náš plán od začátku byl vyhnout se velkým metropolím a proto naši pozornost zaujalo menší město s názvem Piotrków Trybunalski.
Město ze 13. století, které dříve sehrálo nemalou roli v dějinách Polského království, tak dnes je prázdnotou a to byl přesně ten nemainstreamový bizár, který mě přitahuje a proto jsme tady museli zastavit aspoň na kafe. Oplata bilonem. Anuluj červeným pazů. Nechci svůj bilon. Ok. Vyrazujete do města v Piotr Proctor Rybnalský. A si myslel, že tady něco je, ale my jsme tady přijeli. Myslím, že to je vlastně nic nic není. Ale s tím, že to je nějaký centrum, tak se tam znovu zeptal, jestli tady něco doopravdy je, nebo tady nic není. Jagiellon zika. Přečteš mi prosím jméno toho mostu? Most Alexandra Jagiellončíka. Dobrá práce. Asi Alexandr jak se jmenovali ti kokoti, co přišli po Přemyslovci? Uvaga, pěs. A blíží se kočka. Jde po nás. Jde po nás. A, ne dobrý. Si tapky, no. Poté, co jsme si ověřili, že v Piotrkovu skutečně nic není, rozhodli jsme se vyrazit do finální destinace prvního dne naší cesty. Do dalšího, neméně historicky významného polského města, a to do Toruně. Nicméně v březnu se stmívá ještě poměrně brzy, před námi bylo další 230 km cesty a počasí se začínalo dramaticky zhoršovat. Termín jakoukoliv rychlostí chceme, jsem měl na mysli tím, že pojedeme pomalej, bez obav toho, že by nás nějak někdo dýchal za krk. Ne, že na to, že pojedeme rychleji, než jsme jeli za sucha. To je celkem důležitá distinkce. Takže je rychle, mami. Přijímáme z protiodkuzení vodu. Dokud nepřekonaný způsob. Ne, ne. Tak. Vyndáme čokoládku. To, ono má vlastní kryt. Ono má vlastní krabičku. Ježíši Maria, teraz to byla. Nenecháme polské prsty tady zautočí na Felicii, tak už fakt nevím. Děláme opak escape room, děláme entrance room. Jo, tak tady jsou pokyny. První pokyn. Víko trezoru se otevře, poté vyjměte klíč číslo 3 z kazety číslo 1 a klíč číslo 1 z kazety číslo 3. Pokud jsou další klíče, nechte uvnitř a doprnila. No? Já jsem ho sebral, počkej, takže já jsem vyjmul z kazety číslo 3, klíč číslo 3 a klíč číslo 1. Ty máš klíč číslo 3A. Aha, tak ty ho máš dobře, ale... Patří tam klíč číslo... No, počkej, já jsem upravený. Patří tam klíč číslo 1 a já jsem z toho vyjmul klíč číslo 3, takže klíč číslo 3 vrátím do kazety číslo 3. Tím je asi ten s tou barevnou krytkou. Nezamykáme mříže a vstupní dveře do hostelu jsou automatické. Já jsem nikdy nevyzděl nikde vystavenou minu prostě tam tady. Je pravda, že v Ostravě má vystavený tank, tam je T-34 naproti Sikorova mostu. Tak vlastně jadru se osvobodili, ale tady mají minu, to ještě o level dál. A nic. A nic. Let. V Toruni, rodném městě Mikuláše Koperníka, jsme si koupili slavný toruňský perník, o kterém jsme nikdy neslyšeli a vyrazili jsme dál.
Na cestě do Gdaňsku nám zbývalo ujet necelých 170 km. Tak jsme u Felice zapřáli mocných 55 koní a vyrazili jsme vstříc Baltskému pobřeží. Nejexotičtější potravinou, co jsme tady našli, a to jsou melonové sušenky Hit. Je tady zima. Gdaňsko se nám úplně nelíbilo, protože to je fakt dost takové průmyslové město, i když možná tam bude pěkné historické centrum. Tak jsme dojeli tady kousek do Sopotu, na písečnou pláž. A je úplně úžasné, když máte kombinaci prostě písečné pláže a pokryté sněhem. Jo? Tak takový zvláštní bizár, který se člověku až tak často možná nenaskytne, pokud nejezdí pravidelně na sever Polska. Moc se nám to líbí. Pláž, moře, kachny, labuť, teď jsou hradci a tam je holub. Tam jsou holuby. Vlastně to je všechno najednou, to je prostě úplně I'm top Evropy. Tak a jsme zpátky. Felicie už je tady pod plachtou, pěkně umytá a já myslím, že si zaslouží chvilku odpočinek po té dlouhé cestě, protože jsem s ní ujel necelých 1300 km. No a já jsem si ten road trip moc užil a byl to super zážitek. Tu cestu zpátky už jsem nenatáčel, protože se tam víceméně nedělo nic zajímavého. Tak doufám, že i vy jste si to užili. Klidně napište do komentářů, co se vám líbilo, co vás zaujalo, a jestli se vám líbil celý ten koncept, a budu se vás těšit zase příště u další vylomenin. Čau. Pro ty z vás, co to video ještě nevypli, tak tady mám ukázku z dalšího projektu, co mě čeká. A jestli poznáte tady tu přední masku, tak ne, není to Felicie, je to jedničková oktávka. A je to auto, které jsem koupil, myslím si, za poměrně solidní cenu od jednoho mého kamaráda a pár věcí mu chybí. A já bych ho chtěl spravit a potom zase pustit do světa. A jsem moc zvědavý, jestli se mi povede tady na tom projektu něco vydělat. Ale vy se každopádně můžete těšit na další videa tady s tím autem.